vlastně celkem snadno člověk může nabít dojmu, že zahraniční investor nebo zahraniční správce té sítě, ten, který prostě spravuje celý ten systém, je vlastně démon, který se snaží odběratele té vody prostě odrbat z kůže. Dívejte se, priorita zahraničního koncernu je jasná. Všude. Prostě dostat co nejvíc peněz od lidí na svoje účty do zahraničí. Je to zcela logické, dokud mu to ta legislativa a ten systém umožní, tak toho prostě využije.